Dobrý den, lidičky. Tady vás vítám u sovy. Sice tady nežije sova, ale tady všude jenom ze sovy. Samé sošky. Jsme tady na horách s taťkou a s Darčou a s její mamkou. A no tak jak jdem, tak tady vidíme polevu. Vidíme sjezdovku. Tady budeme dneska lyžovat. Dneska to totiž zasněžený umělým sněhem. A tady se blížíme k parkovišti, to jsem vám neukázal. No a teďka se blížíme k sově. I když to je penzion, no, to je jedno. Jdeme dál. A tady máte další chaty. I když penziony, ale to už je jedno. Jdeme dál. Domů. Tady máte posezení u sovičky. Tak to, už to máte natočené? Já natáčím. Máš to aj ten vršek všecko? Jo. Aj tu sjezdovku s naputováním? Jdem dovnitř teďka. Čekaj, o toho mluvím. Tak pozor, tady většák má. Vidíš to? O. Tady je. Tady vám ukážeme pokoje, když to nejde vidět. Tady máte pokoj. Další pokoj. Další místnost. Tady vám ukážeme náš pokoj. Sakra, on je zamknutý. Tak jdeme pro klíče. Aspoň to pojedeme. Letně. Horor. Duchové. Jsou duchové. Tohle je dokument o hororové chatce. Tady je naše jídelna. Tak jdeme. Ale já tam nemám odemkládat. Nedáš? Já jsem tam byl tady. Kluci, tohle se mi nepodařilo. Vy tady mluvíte. Tak jo. Tady končíme.